Pane trenére, jak těžké bylo připravit tým na dnešní zápas? Z mého pohledu, protože jsem tady od zimy, tak to bylo velmi těžké, jo, protože my jsme vlastně věděli, že zhruba po čtvrtém, pátém kole půjdeme asi do baráže a teď máme před sebou 10 kol a musíme ty kluky nějakým způsobem motivovat, pořád je připravovat na to, že ten vrchol nás čeká vlastně až za ty 2, 2,5 měsíce. Jo. Takže pro nás to bylo velmi těžké, ale myslím si, že máme natolik zkušený a silný tým, že ti hráči to věděli. Jo. A i když jsme sem tam klopítli, třeba ten výkon nebyl někdy až tak, jak jsme si představovali, tak myslím, že ta vidina toho postupu a toho té vítězství v té baráži, že nás hnala dopředu a teď to ze všech kluků bych řekl, tak jako se dostalo a ta síla, já bych řekl, že i toto odvetné utkání, že bylo z naší strany jedno z nejlepších, co jsme odehráli na jaře. Jaká pro vás osobně to byla sezona? Nejdřív vlastně konec ve Spartě B, teď není postup s Viktorkou Žižkov. No velmi zvláštní, jo, velmi zvláštní. Já jsem ze Sparty odcházel velmi rozladěný a nekousal jsem to nějak moc dobře, ale přišla nabídka z Viktorky a jsem rád, že přišla, protože jsem zase dostal takovou jiskru, energii do sebe a poznal jsem tady, že ti kluci jsou charakterově velmi, velmi poctiví a všichni chtěli postoupit a všichni se zatím chtěli jít. Jo. Tak jsem se jenom bál, když jsem přišel, vyli jsme o 9 bodů, abych jim to neskazil. Ale povedlo se a myslím si, že to je fajn a ti kluci jsou báječní tady. Jak se těšíš vlastně znova na souboje v druhé nejvyšší soutěži? Určitě se na to těším, protože přece jenom ta třetí liga a druhá liga je obrovský rozdíl. Hlavně co se týče okolí stadionu a těchto těch věcí a prostě je to profi soutěž a je to ne o krok, ale o 3 kroky zase vejš a těšíme se všichni na to. Jak se ti dneska vlastně hrálo před vyprodaným domem? Já vím, že ty to máš rád. Jasně, tak tohleto miluje každý fotbalista a i kluci, i já prostě jsme chtěli, ať si to diváci užili a myslím si, že si to líp užít nemohli. Igor Sukení, kapitán vítězů. Igor, je převára teď u tebe spíše radost nebo úleva? Nakonec byli jste favority už před začátkem soutěže na to, že postoupíte zpátky do druhé nejvyšší ligy. Tak samozřejmě je to radost. Išli jsme si tím celou sezónu a jsme rádi, že se nám to podarilo prostě. Mohl bys vypíchnout v té sezóně nějaké klíčové momenty, kdy se to zlomilo, kdy jste jako věděli, že opravdu se to podaří? Tak ono, jsme celou sezónu išli za tím, že každý zápas chceme prostě vyhrát, co se nám darilo a prostě na nás to bylo jen prostě to udržet tu vítěznou vlnu a prostě dostat do té baráže a tam toho supera prostě porazit.